Ahoj, milé unováčky. Tak, už zase určitě všichni víte, co se chystá a je to opět náš oblíbený night shopping. Bude hned zítra v úterý, večer, klasika, kolem večerníčka. A tak já nevím, všichni to znáte vesměs, kdo nezná, tak se už může podívat na článek na webu, prokliknete se na něj přes hlavní banner. A myslím si, že hlavně vás teda zajímá, co tam bude, takže si pojďme ukázat první ukázky konkrétních látek. Tak já se třeba hodně těším na to, že tam teď budou popelíny, tyhle ty tři, co tu mám teď vyndaný, tropický ovoce a srdíčka, jsou s 50% slevou. A těším se na ně proto, protože už chci šít dárky na Vánoce, no už. Ono to zase jako, ono to zní jako, že už, ale on než se to jako, samo se to neušije, teď to známe. A tak si myslím, že už je naopak nejvyšší čas. A ty dárečky, takový ty univerzální, co se hodí každému, nákupní tašky, teď jsme tam dávali ty obaly, jako inspiraci obaly na všechny ty kapesničky, na ty pixely s kapesničkama, tak, a ještě tam máme vytipovaných dalších x100, tak na to se hodně hodí popelíny a plátna, případně mikropíč nebo vaflovina. A takže popelíny, 50% sleva, tyhle ty vyjdou teď 144 korun za metr. Srdíčka, ovoce a ještě tam jich bude víc. Takže to jsou popelíny, potom jsou tam klasicky samozřejmě úplety. Úpletu tam bude spousta, bude tam výběr, budou mít různé slevy. Já tady mám připravený tyhle ty tři, které budou určitě s 30% slevou. Tenhle ten je třeba možná takovej ten případ, kdy na e-shopu v tom malém v té fotce nevypadá až tak krásně, ale je moc hezký. Minimalistické lístky, bude za 188 korun za metr a já vám ho takhle rozložím. Doufám, že to nebude zase kostičkovat jako minule to video. Tak. A takhle, když ho uvidíte ve větší ploše, myslím si, že to je právě moc hezký, takový jemný minimalistický vzor. Další s 30% slevou jsou tady ty zvířecí vzory. Nebo tady, to je taková inspirace Afrikou, zemitý barvy, teď hezky do podzima, to ladí. Tak, potom jsou tady, tak tady máme výběr úpletů, co mají 20% slevu už jistou nastavenou. Tady ty zvířátkový omalovánky, ty jsou obzvlášť super, nahraví veselý dětský trička a kdo má velkou odvahu, koupí textilní fixy, tak je může klidně nechat i dobarvit. Bude vycházet po slevě 215 za metr, stejně tak jako sovičky, stejně tak jako tady ty medvíci, tyhle ty medvíci se mi moc líbí i pro větší děti a kdo je takovej trošku jakože naostřelenej, prostě já bych z toho klidně nosila i sukni. Mně se medvědi líbí. A co se mi teda strašně moc líbí, na to mám spadeno já, jsou tyhle geometrické velryby. Už jsem z nich viděla, kolegyně má i šaty, myslím, že Italky, a vypadají prostě bože. Takže tenhle vzor, ten se mi hrozně líbí, bude mít 20% slevu. Tisk velryby. Tak, potom tam budou samozřejmě samety, satény, tady ten samet už znáte, už jsme ho ukazovali mnohokrát, bude mít 50% slevu. A satény budou mít dokonce 55% slevu. Takže já bych jak samet, tak satén doporučovala na polštářky, samet hlavně na ty dekorační a satén ale na ložní prádlo. A když bude mít 55% slevu, tak si myslím, že už by se dalo i ušít celý pěkný povlečení. Zároveň povlečení je taky moc hezký vánoční dárek. Takže zamyslete se na to, koukněte tam na ty satény. A promyslete, jestli byste náhodou třeba nešli i do toho, protože, jak já vždycky říkám, když jsou ty velké slevy, tak kdy jindy, když ne teď, když je na to tahle větší spotřeba. Tak potom určitě všechny zajímá, protože je podzim, softshelly. Tak tady mám třeba softshell takovej tlumenější vzor, ten bude mít 30% slevu. Tak, ten může být. Jsou tam sice větvičky, ale myslím si, že kdyby to bylo třeba jenom v nějakých kapsičkách nebo kombinace na kalotech, tak může být vlastně i docela klučnější ten vzor. A tenhle, ten bude mít 40% slevu. A ten se mi strašně líbí a já bych z něj viděla jako celý ten kabátek. Tohle je prostě za mě příklad vzoru, kdybych z toho šila ten výrobek celý. Nebo naopak bych třeba jenom
To, kde běžně míváme třeba na kabátu Eva, máme vzor na kapsách, tak tady bych to prostě obrátila. Maximálně bych to jednobarevkou podtrhla třeba na těch kapsičkách nebo jednobarevnou lemovkou a podobně, ale jinak bych se vůbec nebála z tohohle softshellu ušít celovzorovaný kabátek. Na Unuačkách najdete spoustu inspirace a mně se ty kabátky, když mají takovýhle vzor a mají ho na celém výrobku, tak se mi strašně líbí. Tak, potom jsou tady tyhle cty. Zářivý, srdíčka a mramorování. A tam zase mě třeba i napadá, že by bylo moc hezký, srdíčka pro malou holčičku a mramorování pro maminku. A je to takový to, že budete mít na sobě ty stejné barvy, můžete mít třeba i ten stejný střih, protože kabátek street máme jak dětské, tak dospělé variantě. A přitom ale nemáte úplně stejné oblečení a třeba pro dospělí se víc hodí třeba to mramorování. Takže je to takové to stejné a přesto jiné. A nebo jsou tady velice elegantní tyhle ty lístky. Taky budou se 40% slevy. Tak, potom ještě tam budou šatovky, kalhotoviny, obě dvě ty gramáže, obě dvě budou mít 50% slevu, tady ty jednobarevný, protože to je perfektní záležitost, zejména teda teď už ta vyšší gramáž, perfektní záležitost na kalhoty, sukně, pouzdrovky a je to, kdo prostě trošku chodí elegantněji nebo má nějaký dress code v práci. Myslím si, že bude velmi vděčný za tyhle ty šatovky, protože se moc nemačkají, jsou mírně pružný a vypadají velice elegantně. Takže nižší gramáž bude za 124 po slevě, vyšší bude za 154 po slevě. Tak, ještě si vezmu tahák, co jsem vám zapomněla říct, co jsem chtěla. Střihy od Fazonetky budou mít tradiční 20% slevu a střihy Unu, a teď si nejsem úplně jistá, protože jsem nenapsala kolegyni, která připravuje tabulku, ale myslím si, že to bude zase 30%, každopádně 100% budou ve slevě. To jako vím, to se vždycky jsme domluveni, že budou. Slovenky nakupujte u nás na českém, prosím, a zvolte si tu variantu v eurech, doprava na Slovensko, bude tam teď ta možnost zase povolená, protože, jak víte, tak potom ty sklady by nám neseděly, jak je to prostě nebývalý nápor, ten night shopping, tak musíme ten slovenský vždycky na ten večer jako zavřít, pak se to zase vrátí všechno do normálu, takže prosím, objednávejte na českém a klasicky volte si raději převod. Spíš nedoporučujeme ty zásilkovny, balíkovny anebo ty platby kartou, kde se prostě čeká na platební brány nebo výběry těch míst, protože to celou objednávku zdržuje a mezi tím vám tyhle ty všechny krásky může někdo vyfouknout z toho košíku. Takže to vám budeme teď připomínat pořád, ale kdo to zná, tak už kdo nenakupuje poprvé v téhle akci, tak už asi ví. A tak, potom tam ještě tady má Filoména zrovna takový naaranžovaný šatičky z teplákoviny. Teplákovin je tam poměrně hodně už připravených v té tabulce, co jsem koukala. Ještě samozřejmě se na ní pracuje, ještě tam budou přibývat věci, ale základ už tam je. A teplákoviny jsou tam hodně se 40 a 45% slevami. Takže si myslím, že na ty podzim, zima a šatičky street long, italiano s dlouhým rukávem, Palermo, mikino šaty, tak tam jsou samozřejmě teplákoviny na ně úplně ideální. Tak si myslím, že to teď bude samo. Můžete si nakoupit různé vzory. To samé děti potřebují tepláčky, střih tam máme na bagy, nebo potřebují prostě i všemožné tepláčky. Jak vždycky říkáme, to jenom hoří. Prodírá se to na kolenou, hlavně když si hrajou na koberci. Tak, zároveň teda kabát Eva, vy furt všichni šijete street, já musím říct, že mně se možná trošku víc líbí Eva teď, ale nevím, tady mám asi zrovna Elfo, no, to mě asi bude trošku volnější. Já mám prostě ráda tenhle měsíc, tady ty kapsičky, jak jsou pěkně hluboký, takže, ale máte tam samozřejmě, máme tam střihy Grisel, Eva, street, street kids, přibude bunda v krátké době. Takže to je ten softshell, ten teď prostě frčí a znova ho oblékneme na jaře, nebo někdo nosí i celou zimu, když správně vrství a pohybuje se třeba ne až v takových zimních podmínkách a je třeba horkokrevnější, tak někomu opravdu ten softshell vyhovuje. Já jsem to teď třeba i řešila, že jsem si pod softshellku udělala s
kabátoviny, nebo měla jsem tam i flíz připravený a udělala jsem si jenom takovou jakoby vestu, fakt jenom prostřížený prostě na rukávy, dávám si to pod ní a je mi v tom krásně. Teď už je mi v tom třeba úplně vedro, jenom za těch pár vteřin. Takže střihy samozřejmě víte, znáte, doporučujeme. A látky, bude tam spousta sovčelů, spousta teplákovin, výběr úpletů a hodně velký slevy na satény a samety. Takže koukejte už na inspiraci, třeba na ty šitý dárečky. Teď si myslím, že je prostě ideální čas na to si nakoupit na tyhle ty projekty. A pokud teda zrovna ten, pro koho to chystáte, není taky v naší skupině nebo naším fanouškem, tak se nebojte sdílet ty nápady a inspirovat se mezi sebou. Protože to je prostě nezaplacení, proto ty skupinky tam máme. Takže už se moc těšíme i na ty výrobky, i na ty tipy, na to, co šijete na Vánoce, na co se chystáte. A nasyslete si pořádně v zítřejším Night Shoppingu. Mějte se krásně a budeme se těšit zase zítra. Ahoj!